Xiaomi bylo vždy synonymem pro nejlepší poměr ceny a výkonu a své produkty sekalo jak Baťa cvičky. Univerzální, praktické, no ale vzhledově nijak extra atraktivní. Teď ale přichází něco, co jsme doposud u Xiaomi ještě neviděli. Designově krásný přístroj Mi 8 Lite a já vás vítám u jeho prvního pohledu. Jen pro začátek, aby bylo jasno. První pohled je opravdu krátké video, které rozhodně nenahrazuje recenzi. Na to se můžete těšit už 1.11. v obvyklých 6 hodin večer. Ve stejný den také startuje prodej těchto telefonů, které lze asi nejvíce připodobnit k Honoru 8X, kterými budou asi soupeřit. Záměrně říkám telefonů, protože Mi 8 Lite bude k dispozici ve dvou barevných provedeních, klasická černá a tahle krásná fialovo-modrá, podobná jako je P20 Pro třeba. No a k dispozici bude také ve dvou kapacitách. 464 za 7490 a 628 za 8490 a obě varianty si už můžete teď předobjednat, stačí tedy kliknout nahoru. Oproti Honoru 8X vás určitě potěší přítomnost USB-Cčka, naopak zklame možná baterie, která je jenom 3350 oproti 3750 u Honoru 8X. Taky vás možná zklame, že tady není klasický 3,5 mm jack. Dvojice fotoaparátů na zadní straně je osazená 12-megapixovým senzorem se světelností 1.9 a druhý je 5-megapixový pro oblíbený bokeh efekt. Z přední strany se nachází 24-megapixový senzor pro někoho v neoblíbeném výřezu, no a IPS-kový displej o velikosti Full HD+, má oproti Honoru 8X daleko znatelnější rámečky, ale celkově působí velice dobře. Po hardwarové stránce telefon pohání velice rychlý letošní Snapdragon 660, kterému sekunduje právě buď 4 GB nebo 6 GB ramky. O rychlost prostředí se tak asi nebudete muset obávat. Telefon pohání Android 8 jednička s vlastní nadstavbou od Xiaomi, no a pokud máte tohle prostředí rádi, tak rozhodně asi není vůbec co řešit. Na první pohled musím uznat, že se jedná o velice sympatické zařízení, no a o důstojného konkurenta pro Honor 8X. Jak to bude ve skutečnosti, tak na to si počkejte právě na naší recenzi, která vyjde, jak už jsem říkal, 1.11. Mezitím mi můžete napsat dolů do komentářů, co by vás zajímalo o tomhle telefonu nejvíc. To je pro dnešek všechno, díky za sledování, mé jméno je Petr, no a čau u dalšího videa.